zdravím vás z dalšího videa. Dneska bych se chtěl opět zaměřit na jeden z vašich dotazů. Na rozdíl od předchozích videí nebudeme se věnovat více dotazům, zaměříme se pouze na jeden. Jednoduše z toho důvodu, že více prakticky zaměřený, budeme si taky ukazovat nějaké cviky. Ten dotaz, který jsem dostal, byl, jestli bych nemohl nějakým způsobem vysvětlit výpady, čemu se vlastně používají, jaké máme cviky a právě jaké cviky můžou být vhodné třeba pro rozvoj svalové hmoty, kondice, prevence zranění a tak dále. Takže dnešní téma videa bude právě zaměřené na výpady, jejich různé variace a proto, jestli nám můžou, nebo jaké variace nám mohou posloužit tomu, abychom je použili třeba na rozcvičení, na budování explozivní síly, na budování maximální síly svalové hmoty, kondice a potom případně prevence zranění. Takže tohle bude téma dnešního videa. Ještě na začátek bych chtěl zmínit dva sponzory, kterým děkuji za spolupráci. První je firma CBD Pharma, která se zabývá výrobou konopných produktů. Pokud máte zájem o jejich produkty, stejně tak o nějakou slevu 10% dolů z celkové ceny, kterou tam máte, tak stačí potom jít na stránku cbdpharma.cz a při nákupu zadat kód slevový VASIK10. Bude ten kód uveden dole v poznámkách pod videem. Druhá firma, které moc děkuji za spolupráci, je Suprex.cz. Běžte na stránku suprex.cz. Firma se zabývá výrobou doplňků stravy, velice kvalitní proteiny, řekněme zinek, hořčík a tak dále. Cokoliv, co potřebujete, tak firma vám poskytne. Běžte na stránku suprex.cz, zaregistrujte se, budete mít lepší ceny při nákupu. Tohle už je všechno na začátek a můžeme se pustit potom do toho videa, už do zmiňovaného tématu výpady a jejich různé variace. Takže než začneme s nějakou praktickou ukázkou cviků, které tady máme, tak řekněme, že si řekneme právě něco o těch kategoriích, které zde máme. Takže budeme používat variace výpadů na rozcvičení, na rozvoj explozivní síly, na rozvoj maximální síly, svalové hmoty, kondice, potom po případě prevence zranění. Vždycky, když zařizujeme vlastně nějakou variantu výpadu, tak si právě musíme uvědomit, že pro každou tady z těchto kategorií může být vhodnější odlišná varianta toho výpadu. Jo? To znamená, že když třeba tady máme kategorii rozcvičení, pak půjdeme postupně dále, tak rozcvičení může být charakterizováno variabilitou. Víceméně rozcvičení je věc, kde my se chceme dostat mezi všechny tři roviny toho pohybu. Jo, máme sagitální, transverzální, frontální, víceméně v sagitální rovině se pohybujeme dopředu dozadu, ve frontální rovině do boku a v transverzální jednoduše se nějakým způsobem rotujeme během toho pohybu. Jo, to znamená, že my v rámci toho rozcvičení chceme zasáhnout všechny tři roviny toho pohybu, abychom aktivovali, řekněme, všechny svaly té spodní části těla, jo, ať už tam máme hýždě, aduktory, abduktory, přední stranu stehen, zadní stranu stehen a tak dále, taky abychom rozvíjeli stabilitu kotníků, posílení chodidla. Tohle všechno můžeme víceméně zahrnout do toho rozcvičení za pomoci určitých variant těch výpadů. Jo, proto jsem tady zvolil, vždycky máme dva cviky u každé té kategorie, proto jsem zde zvolil 3D výpady, kde víceméně pracujeme ve všech třech rovinách toho pohybu a také jsem zvolil zase Carcy Lunge to Side Lunge, jednoduše opět variace výpadu, kde pracujeme přes všechny tři rozsahy, přes všechny tři, pardon, roviny toho pohybu a můžeme tak zasáhnout víceméně všechny svaly té spodní poloviny těla, tak, abychom dosáhli optimálního rozcvičení. Jo, budeme používat ve většině případů pro to rozcvičení 6 až 8 opakování na každou končetinu. Potom, pokud máme explozivní sílu, tak chceme využívat takové varianty, které my zvládneme efektivně provést a řekněme, že technika toho provedení nám nebrání v tom, abychom byli schopni ukázat tu pravou explozivní sílu, kterou máme. Jo, to znamená, že můžeme charakterizovat i tuhle kategorii slovem jedním progres. Jo, to znamená, že my bychom se měli snažit postupně progresovat třeba od těch základních nějakých variant skokových cvičení až po ty těžší variace těch skokových cvičení. Máme tady vybrány právě jednu lehčí variantu, střídavé přeskoky, jednoduše ve výpadu, kdy střídáme jednu druhou nohu. Tahle varianta může být použita jak třeba pro nějaké intenzivnější skoky, tak taky pro nějaké extenzivnější, jako příprava potom pro intenzivnější pliometry. Jo, ukážeme si obě varianty a potom transverzální zase přeskoky ve výpadu. Jednoduše zase to spočívá na stejném základu, jaké máme ty střídavé přeskoky, nicméně během toho cviku zařadíme určité otočení v rámci toho letu a potom zase dopad do stejné pozice. Takže cvik je zase namáhavější, jednoduše 3 až 5 opakování na každou stranu. Potom se zaměříme na rozvoj maximální síly. Slovo, kterým lze charakterizovat tady tuto kategorii, je zase stabilita.
Ve většině případů budeme taky používat osu, nejlépe třeba safety osu. Proč používáme vlastně tady cviky, které nám umožní co největší dosažení stability? Protože pokud nám jde o rozvoj maximální síly, tak my nechceme být limitováni tím, že musíme udržovat třeba stabilitu extrémní během toho pohybu, jako je tomu během třeba toho rozcvičení nebo potom během té kondice. Jo, jde nám především o to, abychom dokázali co nejvíce stimulovat rozvoj té maximální síly v té spodní nebo v těch spodních končetinách. Proto bychom měli zvolit takové cviky, které nám umožňují dosáhnout největší stability a věnovat se pouze tomu, jakou zvedneme váhu. Jo, to znamená, že nejlépe můžeme třeba kromě osy používat také safety osu, která nám umožní rukama se zapřít a udržovat jakoby stabilitu i za pomocí té horní části těla a dostat tak co nejvíce z těch nohou. Jo, osa současně taky dokážeme zvednout co největší váhu. Jo, máme rozvoj nohou, ale taky nám pomáhají hodně do toho třeba ty záda. Máme tady výpady vzad a potom jednoduše split dřepy, nebo řekněme dřepy ve výpadu, jo, kdy jsme pořád jednou nohou vepředu, druhou vzadu a jdeme nahoru dolů. Jednoduše zde provádíme pro rozvoj té maximální síly 1 až 5 opakování každou končetinou. Potom máme cviky na rozvoj svalové hmoty. Zase slovo, které může charakterizovat tuto kategorii, je komfort. Jednoduše řečeno, pokud nám jde o rozvoj svalové hmoty, měli bychom si vybrat takové cviky, kde nám během toho cviku třeba nebrání to, že máme na zádech osu, jo, nemůžeme si třeba úplně optimálně chytnout, jo, nebo nás při výpadech třeba trápí trochu spodní část zad, tak třeba právě my vybereme takové cviky, které můžeme provádět relativně komfortně. Jo, zde může být třeba také využitý multipress, nicméně pro naše potřeby využijeme jednoručky kettlebelly, protože jednoručky kettlebelly snižují stres na ty záda. V rámci doplňkových cviků už je to úplně optimální. Jo, svalová hmota se rozvíjí nejlépe v rámci právě těch doplňkových cviků. Máme tady variace výpady v chůzi a potom výpady do strany. Jednoduše zase vidíte, že cvičíme jak tu sagitální rovinu, tak potom vlastně pracujeme také v té frontální rovině, která je právě dobrá také proto, abychom rozvíjeli vlastně stabilitu v oblasti okolo kolene, abychom posílili aduktory, abduktory, abychom posílili kotníky, chodidla. Jo, víceméně všechny variace těch výpadů jsou dobré právě proto, abychom rozvíjeli tu stabilitu v oblasti kyčle, ale také kotníku a chodidla. Budeme provádět cviky na svalovou hmotu pro 6 až 15 opakování. Potom máme cviky na kondici. Opět stejně jako u toho rozcvičení, také cviky na kondici charakterizuje variabilita. Pokud vidíte různé variace výpadů, kde třeba ty výpady obsahují různý tlak, jo, nebo třeba jdeme do boku, potom jdeme do trhu s jednoručkou, ty cviky nejsou tak moc zatížené, ale vyžadují nějakou míru koordinace a tak dále, tak ve většině případů buď mohou být použity do rozcvičení, anebo mohou být právě použity do kondice. Tohle jsou dvě kategorie, kde my si můžeme vyhrát úplně s tou variabilitou těch cviků. Pokud máme potom cviky na explozivní sílu, maximální sílu, jo, svalovou hmotu, tak tam ty cviky jsou jednodušší, tak aby nám umožňovaly úplně optimálně trénovat tu schopnost, kterou chceme. Ať už je ta explozivní síla, svalová hmota nebo ta maximální síla. Takže variabilita. Máme tady u té kondice výpady vzad do tlaku. Může být provedeno s kettlebelly nebo s jednoručkami. Výpady do boku plus trh s jednoručkou. Jo, po případě s kettlebellem. Zase ukážeme si, pracujeme opět jak v té sagitální rovině, tak potom v té frontální a transverzální rovině. Počet opakování může být libovolný, záleží na tom zase, jak vlastně my máme nastavenou to kondici, po případě můžeme provádět pro stanovený časový interval. A potom jednoduše tady takový bonus prevence zranění, tak jednoduše výdrž ve výpadu nebo ve split dřepu, jednoduše bychom se měli snažit nahromadit zhruba 3 minuty výdrže, jo, na každou nohu v rámci toho výpadu. Cvik je výborný proto, když třeba chceme začínat se silovým tréninkem, můžeme právě používat tady ty varianty toho izometrického výpadu proto, abychom zase rozvíjeli svalstvo těch nohou, ale také stabilitu především v oblasti chodidla, kotníku a potom té kyčle. Jo, měli bychom se snažit dosáhnout postupně 3 minut nepřetržité výdrže v tom výpadu na každou nohu. Takže tohle byla teorie, kterou máme těm cvikům, které si teďka budeme za chviličku ukazovat. Teď se podíváme na první kategorii cviků, kterou je rozcvičení.
V téhle kategorii budeme provádět cviky bez zátěže, tak abychom se efektivně zahřáli a jednoduše si zažili ty pohyby, které potom budeme provádět během klasického silového tréninku. Takže prvním cvikem, který tady máme, jsou už zmíněné 3D výpady. Cvik začíná tak jednoduše, že jdeme dozadu, následně potom jdeme do bočního výpadu, jdeme zpět a dopředu. Opět potom jdeme dozadu, do bočního výpadu, dopředu. Během cviku dbáme na to vlastně, aby nám neustále koleno směřovalo, řekněme, v jedné rovině se špičkou. Jo, nemělo by se nám stávat, že se nám koleno propadá dovnitř, nebo že se nějak moc nakláníme na tu vnější stranu chodidla. Vždycky bychom se měli snažit o to, aby když dopadneme dopředu, zase koleno šlo v jedné rovině se špičkou, potom přestupujeme dozadu na tu nohu, zase koleno máme v jedné rovině se špičkou, odrážíme se do boku, opět koleno v jedné rovině se špičkou. Teďka se už přejdeme na druhý cvik, který se jmenuje curtsy lunge to side lunge. Jednoduše jedná se o variantu cviku, která funguje v té transverzální rovině. První cvik, nebo řekněme první pohyb, který uděláme, směřuje do strany. Zase tady se snažíme o to, aby koleno bylo v jedné rovině s tou špičkou. Následně potom jdeme tak, že se zapřeme do té špičky, odrazíme se a jdeme opět do bočního výpadu. Vracíme se zpět. Provádíme opakování, které máme předepsané. Teďka už se podíváme na další kategorii cviků, kterou budou explozivní cviky. První cvik, který máme v kategorii pro rozvoj explozivní síly, jsou střídavé přeskoky. Jednoduše půjdeme do výpadu. V této pozici potom půjde kontralaterální ruka, to znamená pravá ruka, levá noha budou vepředu. Následně z této pozice potom provedeme přeskok. Důležité zde je, abychom vlastně při tom přeskoku dopadali přes přední část chodidla, následně potom dopadli na celou patu nebo na celé chodidlo a potom zase zahájíme další přeskok. Toto je varianta určená pro extenzivnější pliometrii, jednoduše pro trochu více opakování. Pokud bychom chtěli trošičku intenzivnější pliometrii, cvik, který nám umožňuje rozvíjet o něco více tu explozivní sílu, řekněme, provádí se pro méně opakování, tak potom můžeme vlastně tady v rámci toho přeskoku zařadit ještě vyšvihnutí kolena nahoru, což nám funguje také na rozvoj vlastně explozivní síly v oblasti kyčelních flexorů. Jo, jednoduše vyšvihneme to koleno nahoru během letu a vrátíme ji zpátky potom do té zadní pozice a přistaneme opět na tu nohu, kterou jsme měli vepředu. To znamená, že cvik vypadá rovně. A zase je můžeme provádět pro ten počet opakování, který jsme si určili tady pro tuto kategorii. Teď se podíváme na druhý cvik z kategorie explozivní, který nám bude pomáhat rozvíjet explozivní sílu v transverzální rovině. Jednoduše je to cvik velmi podobný tomu předcházejícímu, nicméně v momentě, kdy vlastně půjdeme z toho výpadu do výskoku, přitahujeme koleno k hrudníku, tak se otočíme o 90 stupňů, dopadneme do boku a zase na tu nohu, která byla v té startovní pozici vepředu. To znamená, cvik vypadá následovně. Provádíme je pro přepsaný počet opakování, který jsme si říkali na začátku videa. Teď už projdeme nebo půjdeme na cviky, které jsou určené pro rozvoj maximální síly. Máme tady dva cviky, výpady vzad a sprint dřepy. Jednoduše provádíme pro menší počet opakování a jak už jsme si řekli, cviky můžeme provádět nebo jsou vhodné provádět tak, že máme větší stabilitu. To znamená, pokud máme safety osu, můžeme se chytnout té klece u obou variant těch výpadů a jednoduše držet vlastně se té klece během toho, jak provádíme buď ten split dřep nebo výpad vzad, čímž pádem máme větší stabilitu, můžeme dostat více vlastně z těch nohou. Pokud potom chceme provádět obě dvě varianty těch výpadů tak, že chceme zasáhnout více přední stranu stehen, tak jednoduše můžeme zvolit trochu menší krok dozadu, tím pádem nám půjde koleno trochu více vpřed a zatížíme trochu více přední stranu toho stehna. Pokud chceme zasáhnout více zadní stranu potom těch nohou, tak jednoduše zvolíme trochu větší krok dozadu, koleno nám nepůjde tolik dopředu a zase zasáhneme více hamstringy a hýždě.
Pokud potom máme vlastně tu safety osu, tak můžeme provádět cvik jak s držením, tak bez držení. S držením zase máme větší stabilitu. Pokud nemáme safety osu, tak musíme cviky provádět bez držení. Takže teďka už si ukážeme výpady dozadu. Výpady dozadu bez držení, zase první budeme začínat takto. Jednoduše krok dozadu a potom hop, jdeme dolů. Pokud chceme zvolit variantu s držením, jenom se chytneme klece. Důležité zde je, že té klece se držíme jenom tak, abychom měli stabilitu, a nikoliv tak, abychom se pomocí té klece tahli dohoru. To znamená, chytnu z boku, nákrok. Tohle byla varianta výpadu vzad. Varianta split jacku. Zase můžeme dát jednu hru dopředu, jak už jsme říkali, můžeme zvolit větší krok dozadu nebo menší krok dozadu. Split jacky pak vypadají následovně. A varianta s držením, zase pouze proto, abychom měli větší stabilitu. Teď provádíme propočet opakování, který jsme si říkali na začátku videa. Teď už půjdeme na další kategorii rozové svalové. Jak už jsem říkal, cviky v této kategorii by měly být komfortně provedené, nemělo by nás během nich bolet nic jiného než požadovaná svalová skupina. Pokud provádíme výpady vzad nebo i výpady do boku, které patří do této kategorie nebo které jsme si sem dali, tak ve většině případů mám rád, pokud volíme třeba variantu goblet pozice, to znamená, že ta činka je tady u hrudníku, může to být kettlebell taky nebo kettlebelly ve front rack pozici, nebo ta jedna ručka v goblet pozici, jednoduše proto, že nás během toho cviku nutí udržet optimální pozici trupu. Jo, pokud máme jednoručky, může se nám stát to, nebo klasické jednoručky v rukách, může se nám stát to, že se příliš nahneme dopředu. Jo, takže proto třeba volím hrát tu goblet pozici, nicméně můžeme zvolit taky samozřejmě jednoručky podél těla v rukách. Pokud máme první cvik, výpady dopředu, jednoduše chytnu si tu jednoručku toho hrudníku, po případě normálně jednoručky obě dvě podél těla. Potom udělám nákrok vpřed, dopadnu, hop, odrazím zpátky. Během pohybu zase dbám na to, aby nám víceméně koleno šlo v jedné rovině se špičkou. Nemělo by se nám stát, že jdeme kolenem tak, že uvnitř toho chodidla až moc, anebo že zase jdeme až moc přes tu vnější stranu toho chodidla. Jo, jednoduše nákrok, dopadneme, odrazíme na druhou. Druhý cvik, který zde máme, jsou výpady do boku. Jednoduše zase držíme jednoručku v goblet pozici, nebo můžeme držet obě jednoručky v rukách, uděláme výpad. V tom případě nám jdou vlastně ty jednoručky podél, nebo jedna ze vnitřní strany, druhá z vnější strany toho chodidla. Pokud máme potom jednoručku v goblet pozici, je to vyřešené, jdeme úkrok do boku. Měli bychom víceméně udělat takový přirozený hip hinge mírně a koleno vysunout zhruba do té před nebo do té prostřední části toho chodidla, tak aby tam bylo rovnoměrné zatížení jak na ten zadek, tak taky na tu přední stranu stehna. Potom, jakmile uděláme ten úkrok, jdeme co nejníž, snažíme se jít mírně po ten paralel nebo na paralel a potom se vracíme zpět. Cvik vypadá následovně. Oba cviky potom provádíme pro počet opakování, který jsme rozebírali na začátku videa. Další kategorie, na kterou se zaměříme, je kategorie kondice. Jak už jsme si říkali na začátku, v téhle kategorii máme prostor pro variabilitu, to znamená, že většinou používáme takové cviky, které zaměstnávají jak spodní polovinu těla, tak tu horní polovinu těla a jsou vlastně tak náročnější potom na ten respirační systém, což se nám hodí do té kondice. První cvik, který zde máme, jsou výpady dozadu do tlaku nad hlavu s jednoručkama. Jo, může být také samozřejmě cvik proveden s kettlebell. Jednoduše hodíme si jednoručky nahoru, jdeme výpad dozadu, vracíme se zpět, tlak nad hlavu, zase výpad vzad, hop, tlak, hop, tlak.
Druhý cvik, který máme v této kategorii, je potom výpad do boku do trhu. Jednoduše vlastně budeme držet jednu ručku, jdeme do výpadu do boku a z toho jdeme do trhu nad hlavu, přitáhneme zase koleno nahoru k hrudníku, tak abychom museli držet stabilitu na té noze, jdeme zpět a provádíme další opakování. Celý vypadá teď následovně. Oba cviky potom provádíme pro přepsaný počet opakování, který jsme si řekli na začátku videa. Poslední kategorie, na kterou se podíváme, je kategorie prevence. V té máme jediný cvik, výdrž, izometrická výdrž ve split jacku nebo ve výpadu. Jednoduše jdeme tak, že zase máme koleno v jedné rovině se špičkou, jdeme dolů, zadní noha, koleno je těsně nad zemí, tělo se snažíme držet rovně, držíme tři body kontaktu, zaplacem to maličkem za patou, krásnou klenbu na noze, hop, držíme rovně a jednoduše v této pozici se snažíme vydržet po dobu těch 3 minut maximálně. O co se snažíme, je taky to, abychom drželi trochu aktivně, to znamená, že patu se snažíme táhnout jakoby dozadu a špičku se potom snažíme té zadní nohy táhnout dopředu. Tím pádem vytvoříme maximální napětí tady v oblasti stehna kyčelního flexoru a v této, nebo na té přední noze, vytvoříme maximální napětí v oblasti té zadní strany toho stehna. Cvik, který provádíme potom pro přepsaný časový interval, který jsme si říkali na začátku videa. Tohle už je potom pro dnešní video všechno. Pokud se vám video líbilo, dejte prosím like. Pokud máte jakékoliv další informace nebo chcete vědět další informace k tomuto videu, jakékoliv další dotazy, napište mi na radomir_vasik na Instagramu do direktu, popřípadě na info@aerovores.cz nebo na vasikraj@gmail.com. Všechny vlastně tady tyto adresy jsou dostupné dole v poznámkách pod videem. Budu taky rád, pokud se podíváte na aerovores.cz. Máme tam na e-shopu tréninkové programy pro rozvoj svalové hmoty, pro rozvoj kondice, pro rozvoj síly, především pro začínající silové sportovce. Taky tam máme náš powerlifting klub, kde probíhá celoroční programming pro rozvoj síly na dřepu, benchpressu a mrtvém tahu, rozvoj svalové hmoty, mobility a tak dále. Naše stálice je potom kniha základních tréninkových metod Iron Warriors. A to už ode mě pro dnes je všechno. Mějte se hezky a u dalšího videa se uvidíme. Ahoj!